Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu tu bude další díl vašeho oblíbeného Teratagu. Já si myslím, že to už nemusíme dál okecávat a můžeme se na to vrhnout. Takže jako první otázku tady mám, jaký je tvůj oblíbený předmět ve škole. Já mám dva oblíbené předměty, konkrétně je to hudební výchova a výtvarka, protože mě hrozně baví kreslení a hrozně mě baví zpěv. Jaký je tvůj oblíbený youtuber? Já mám několik oblíbených youtuberů, ale nejoblíbenější je asi Kovy. Hned potom jmenuji se Martin a je jich ještě spousty. Máš ráda unicorny? Ano, mám hrozně ráda unicorny, jsou takový hrozně roztomilí a mám je moc ráda. Baví tě natáčení na YouTube? Natáčení na YouTube mě baví moc, akorát teď ty videa nejsou tak pravidelně protože nemám vůbec nápady a hlavně na to třeba ani nemám čas. Takže se mě určitě prosím vás neptejte, kdy bude nějaký nový video, protože já to nevím. Umíš louskat? Asi jo. Jak se ti líbí ploutev? Ploutev se mi líbí strašně moc a mám ji hrozně moc ráda. Každopádně ji teď nemůžu používat, protože je zima a do akvaparku ji mít nemůžu. Nicméně, koho by zajímalo nějaký další informace ohledně mý ploutve, tak se určitě koukněte na kanál, kde jsem se o téhle ploutvy, na video, kde jsem se o téhle ploutvy bavila. A celou jsem ji tam tak nějak rozebrala, ukazovala jsem, jak si ji nandávám, takže se na to určitě koukněte, je na mém hlavním kanále. Takže tohle by bylo z tohohle videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo, určitě mi dejte like, odběr, no a rozhodla jsem se, že vám udělám takový malinkatý překvapení. Omlouvám se, ale to překvapení je Huginka. Už jste ji dlouho neviděli, tak jsem se rozhodla, že vám ji ukážu. Je teda hrozně tlustá. Hodně jí. Já si ji snažím dávat nějakou dietu, aby aspoň trochu zhubla, ale nejde mi to vůbec. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, určitě dejte like, odběr, nějaký pěkný komentář. A vidíme se u dalšího videa. Jinak opravdu se vám omlouvám za ten mobil, ale málem mi spad. Takže za to se vám omlouvám. No a teda u dalšího videa se na vás těším. Ahoj!